Ne, ještě, ještě. Jus, Petrburg. Já s Pavlem tady, prostě takhle s Pavlem. A máme jim to kanál, odebírejte. Natáčím to nám, samozřejmě. Tři část je to za první a už to potočíme po třetí. Protože se nám to posedalo, že jo? Ano, takže teď doufám, že už po třetí to půjde. Tak. Pavlo. Nebudeme celou vykládat celou cestu. Takže my vám možná udělat tady kratší střih. Nebo timelapse. Pro nás spíš střih. Pro vás to bude vteřina, ale pro nás to bude 5 minut. Jo. Spíš 1 sekunda pro ně. No pro vás to bude 1 sekunda, pro mě 5 minut. A pro Pavla taky. Takže můžete nás odebírat. Pavlův kanál, jak se jmenuje Pavlův kanál? Pavlos. Pavlos. Buď to na Pavlos, anebo na Krištof Mann. Takže Pavel tady blbne, už jen tady blbnou, ale... No, takže teď uděláme tady tři a jdeme. Takže zase jsme pošli o kousek dál. No a chtěli bychom vám říct tady s Pavlem, že jestli byste to nemohli dát like, a když tak? Kdyby to bylo živě? Dobře, když tak. Chcete říct Pavlu v e-mailu? Jestli jo, tak Pavle, řekni jim to. A co? Tvůj e-mail? Že bude živě? No, řekni jim ten e-mail. Prosím, řekni jim. Ne. Ne, že... Ale pokud tak bude... Tak já hele, v 8 hodin, teda... Ne, prosím tě, nebude žádný stryč, ten uděláme možná pak někdy na mobizen. Takže, krš teď Pavulku, takže teď, že, nebo na Instagramu. My vám chceme říct, jestli bych, já vám tady dám na můj ten, jak se tomu říká, e-mail. Jo, e-mail. Takže, můj e-mail je zde. krištof.ag.centrum@.cz. Tak a tak to se zní. A doufám, že mi tam pošlete nějaký vzkazy, nějaký dobrý rady. A nebo tam, když tam někdo bude hejtovat, tak ho smažu a zabezpečím ho. Takže, jo a můj e-mail jste slyšeli redaktor v tom videu, takže my si řekli, tohle video není vůbec populární. Ale jak to, že jsem Krištof? Nevím. No tak prostě nebudete znát mý e-mail. My teď se vcházíme právě do budovy. Že ano. Tady je takhle odstavka. Ty jsi to střihnul, doufám, že ne. Ty jsi to střihnul? Ne, nestřih. Tam je jeden chlap. Tam to půjčí. Jestli... Jsi... Krávo v autě. No dobře, tak my jsme tady. Tak si tady, tak právě vstoupím do bazénu. Tak, teď vám dáme další střih. Nebo už bude konec. A nebo teď vám možná ukážeme, jak to vypadá vevnitř. Takže teď vám ukážeme, jak to vypadá vevnitř. Čus, Pavle. Já bylo čtyři, kde to hlasím. Ne! Takže promiň. Tak právě tak dobrají naše schody. No. No. A už na vás to kecla Elena. Chyba na vás to. Dobře, tak jsme tady. Takže střech už skončil. Dobrá oven. Tak. Jdeme. Vždycky už je podlaha. Už střech. Dobrý. Pak se musíme zase stavit kameru. Aby. Je budeme hezky dělat. Takže jdeme na to. Takže tohle je konec videa a doufám, že se a když tak udělá like a komentář.